Na podlahu sauny je asi nejlepší volbou dlažba. Občas se přijde podívat i nečekaný návštěvník. Spodní trámy jsem dlažbě připevnil lepicím tmelem a pomocí šroubů. Na nosnou konstrukci jsem zvolil trámy šířky 80 mm. Při natahování elektriky si dobře rozmyslete, kde co bude. Osvětlení, reproduktory, rádio. Následné opravy a dodělávání je trochu komplikované. Stejně jako později uvidíte ve videu, když jsem natahoval dálkové ovládání, který jsem se rozhodl dodělat dodatečně. Střecha zahradní chatky, kde je sauna umístěna, byla docela křivá, tak jsem se snažil strop sauny vyrovnat, jak jenom to šlo. Sauna má rozměry 2x2 metry na výšku 2,10 m. Venkovní stranu sauny jsem celou zadělal střešní parozábranou, a to tak, aby vlhkost z vaty mohla ven, ale aby nešla dovnitř. Zvenku jsem dal na saunu desky, kde jsem si frezoval drážky do Lka a jenom jsem je takhle zasazoval do sebe. Na izolaci jsem použil 80 mm silnou minerální vatu. Aby se nedostávala zevnitř sauny do vaty vlhkost, je potřeba dát na stěny zevnitř hliníkovou folii, která zároveň pomáhá odrazu tepla zpět do sauny. Folii stačí přisponkovat ke stěnám sponkovačkou a poté přilepit hliníkovou izolační páskou. Otvory na reproduktory by měly být dostatečně velké a hluboké, aby dali vyniknout basu. V sauně celé stěny působí jako ozvučnice a zvuk v sauně je potom luxusní. Na vnitřní stranu sauny jsem použil palubky z finského smrku Thermowood, které by měly být odolnější vůči změnám teplot a nemělo by docházet k deformacím. Do sauny jsem dal 5 cihel z himalajské soli pro lepší dýchání, ale nemělo by se to přehánět, protože nadměrné množství soli zvyšuje korozivost kamen. Vnitřní palubky z Thermowoodu mají tloušťku 15 mm a přibíjel jsem je hřebíky dlouhými 40 mm z nerezové oceli a používal jsem pneumatickou pistoli. A pokud máte v sauně kamna na dřevo, je nezbytné, aby byl někde u země, u kamen, otvor pro přívod čerstvého vzduchu. A na druhé straně sauny by měl být někde nahoře odvod teplého vzduchu, který je možné regulovat. Je to dobré taky na odvod páry a na následné odvětrání sauny, když skončíte se saunováním.
Na tmelení všeho potřebného v sauně jsem používal silikonový tmel odolný do 300 stupňů. Používal jsem hnědou barvu, nebyla tak vidět jak transparentní. Dále na kamna a na komín jsem používal podobný tmel, ale odolný do 1500 stupňů. Osvětlení, které jsem použil, umožňuje prakticky jakoukoliv barvu a zní taky intenzitu osvětlení, což není na škodu. Tohle osvětlení, které je určeno přímo do saun, jsem koupil na AliExpressu, kde mě připadalo, že asi nejvýhodnější cena. K ozvučení sauny jsem použil starší autorádio s USB slotem, které má plně dostačující výkon a má nádherné basy. K napájení autorádia a kompletního osvětlení sauny jsem použil starší počítačový zdroj přibližně o hodnotě 500 W. Tento zdroj napájí i sprchu a svým ventilátorem chladí rádio i komponenty osvětlení. Jelikož ze zdroje potřebujete pouze 12, popřípadě 5 V, doporučuji zredukovat počet drátů na minimum, aby zdroj nezabíral tolik místa. Aby zdroj fungoval samostatně bez počítače, je potřeba propojit zelený a černý kabel. Reproduktory jsem použil od firmy Dexon, jsou určeny pro vlhké prostředí do koupelen a do saun. Kvůli vysokým teplotám se doporučuje dát saunové reproduktory co nejníže k podlaze, ideálně dát je pod lavice, naproti sobě. Navzdory tomu, že reproduktory nevypadají moc hezký, mají překrásný zvuk. Bohužel kvůli autorským právům vám to nemůžu na YouTube předvést. Mezi jednotlivými saunovacími cykly trávím většinu času venku. Pokud to ale počasí nedovolí, tak jsem si pobyt v relaxační místnosti před saunou s příjemným projektorem a relaxačními videi. Po pár cyklech saunování mi začalo vadit, že nemůžu ovládat rádio zevnitř, tak jsem hledal na internetu, až jsem našel drátový ovladač, který je určený pro lodě, takže odolává mořské vodě i vyšším teplotám. Bohužel, jelikož jsem s tím na začátku nepočítal, tak jsem musel dodělávat kabely dodatečně. To znamenalo opět rozebrat vnější plášť sauny a zbytečnou práci navíc. Ale s klidným srdcem můžu říct, stálo to za to. Použití autorádia v sauně mělo jednu nevýhodu, že se ztrácela paměť při každém vypnutí elektřiny. To jsem vyřešil tak, že jsem připojil starou autobaterii, která slouží pouze k udržení paměti autorádia a vydrží několik měsíců. Autobaterie se připojí kladným kabelem k paměťovému kabelu autorádia a záporným kabelem k zápornému kabelu, kde je i klasické napájení. Dveře do sauny jsem dělal stejně jako plášť, parozábrana, vata, hliníková folie, termovůd. Jen kvůli váze jsem na dveřích použil na venkovní straně 8 mm palubky. Na dveře jsem dal obyčejný panty, dal jsem tam trochu silnější a dal jsem jich tam rovnou 5. Dřevo při těch 3 dání teplot hodně pracuje, tak
Zatím to vydrželo a vypadá to, že to vydrží i nadále. Ohraničení dveří jsem udělal ze zbytku termovodu a k utěsnění jsem použil tmel na 300 stupňů. Jako zámek jsem použil jenom kovou destičku a neodýmový magnet. Je to plně dostačující. Podlahový rošt a konstrukci lavic jsem udělal ze smrkového dřeva. Nicméně pro samotné lavice a opěradla jsem použil africkou vrbu, která má nízkou hustotu, takže se tak nezahřívá a nepálí. Na impregnaci lavic jsem použil parafinový olej, který je určený na sauny a je zdravotně nezávadný. Je dobré udělat na vysušené dřevo aspoň 2-3 nátěry. Můžete tímto olejem ušetřit i termovod, má potom větší trvanlivost. Hlavní a bez pochyby nejdražší částí jsou saunová kamna na dřevo Harvia M3, které jsem koupil v setu i s nerezovým komínem a kameny. Tato kamna mají výkon 16,5 kW a jsou určené pro sauny 6 až 13 metrů krychlových. Aby umístění kamen odpovídal předpisům, museli by kamna být půl metra od stěny a zasahovaly by hodně do středu sauny. Proto jsem chtěl použít originální krycí plechy od Harvie, ale potom, co jsem zjistil, jaká je cena, tak jsem si plechy vyrobil z 2 mm plechu a stejně tak spodní podstavec pod kamna. Dal jsem naštelovací nožičky, aby se daly kamna vyštelovat podle podlahy. Cena originálních krytů k kamnům je asi 12 800 Kč a dají se ze stejné tloušťky materiálu vyrobit za 600 Kč. Samý problém je s kouřovodem, který by byl taky moc blízko stěny, a proto jsem zvolil variantu, že jsem dal izolaci komínu až 20 cm nad kamna, aby byly kryté krycím plechem a můžou být vlastně až v rohu a nezabírají v sauně tolik místa. Většina saunových doplňků se dá koupit na AliExpressu za zlomek ceny, než co se prodává u nás. Asi největší pozornost musíme věnovat montáži komínu, aby byly dodržené veškeré předpisy. Ke kamnům a komínu jen dodává návod, kde jsou veškeré potřebné informace k montáži komínu a ustavení kamen. Pokud byste i při dodržení bezpečnosti vzdálenosti měli pocit, že se některá místa na střeše můžou někde zahřívat, je lepší opatřit je nějakou nehořlavou deskou. Po montáži komínu se mi zdala poněkud nízký a zbyla mě jedna roura, tak jsem nahoře komín nastavil. Kamna mají velice dobrý tah a dokáží saunu vytopit v chladných dnech na 80 stupňů během půl hodiny. Pokud byste měli někdo nějaký dotaz, neváhejte mě kontaktovat v komentářích, pokusím se vám odpovědět.
Projektor za 12 stovek je taky z AliExpressu. Když venku škaredě, uklidňující videa vám pomůžou v relaxaci. V zimě mám trochu problém s vodou, takže používám vodu z bazénu a na to jsem si koupil kempingovou sprchu. Maximální průtok je 3,5 litru za minutu, který se dá plynule regulovat. Má malý čerpadýlko, který se vejde i do kanistru, takže vodu můžete brát odkud chcete. A sprcha, když má 12 V, tak ji napájím tím samým zdrojem z počítače, kterým napájím i osvětlení a ozvučení sauny. A pokud se vám video líbilo, budu rád, když mi dáte odběr a díky, že jste se vydrželi dívat až do konce.